Tak samozřejmě ten forexový obchodník, kterého si bude začínající klient vybírat, by měl mít, především by měl používat jednu z velmi známých obchodních platform, online platform. Taková nejznámější obchodní platforma je MetaTrader 4, která je velmi výhodná, umožňuje automatizované obchody. Další věc, že by se měl soustředit na to, aby ten obchodník nabízel nízké spready, což samozřejmě umožňuje tomu začínajícímu klientovi se rychle dostávat do obchodu a realizovat profit. Velmi důležité je samozřejmě, aby začínající klient měl důvěru v toho svého broukera, to znamená ideální je, pokud on nemá bankovní účty někde v offshore destinaci, ale naopak peníze zůstávají přímo v tom státu, kde ten začínající klient obchoduje, to znamená v tomto případě v České republice. Určitě obrovská výhoda, pokud broker nabízí jaksi velmi rychlou a spolehlivou exekuci. To znamená, že klient je schopen zavřít své obchody i třeba v době, kdy ten trh je vysoce volatilní a ovlivněn nějakou fundamentální zprávou. Zajímavé je samozřejmě, pokud obchodník nabízí také tomu svému zákazníkovi různé typy edukace, to znamená jak teda samotné semináře, tak i přímo určité strategie, které si může na jeho stránkách najít a které může používat k ověřování a které strategie už jsou ověřené proto, aby ten klient mohl být úspěšný. A pak samozřejmě velmi důležité je taky, jaký typ je to obchodníka. Pokud ten FX obchodník je takzvaného typu ECN nebo STP broker, to znamená, je to vlastně broker, který jaksi je živ pouze ze spreadů, tak tadyhle ty obchodníci typicky vždycky stojí na straně klienta, to znamená podporují klienta v jeho obchodování, snaží se, aby obchodoval úspěšně, aby obchodoval hodně, protože čím více tento klient obchoduje, to znamená, tím samozřejmě má tento obchodník větší příjem z těch spreadů, ale nezáleží mu už tolik na tom základním vkladu. To bych řekl, že to jsou asi tak ty nejzákladnější výhody, na které by měl klient určitě dbát.